Miku, gratulace, gól, výhra v prvním zápase sezony, spokojenost. No, to je jasný. Ten první zápas je vždycky důležitý a vyhrajeme 2-0, to je super pro nás a pro lidi, kdo jsou tady. Jak ti pomohl ten rychlý gól, 4. minuta, krásná přihrávka Ivana. Krásný, to byl krásný akci, taky v očáku dělal krásný bylo na Strančík a pak dal hezký přihrávka do Vápna a já tam byl a na správný moment a hezký gol. A pak sedl ještě tyčku, taky byl, druhá trefa byla blízko. Jo, to byl blízko a to byl na stav 1-0, myslím, takže to byl škoda, to netrefím, ale byl kousek a hezky trefím, ale potom důležitý ten naše nový útočník chytil, dala ten druhý gol a potom ten moment my jsme měli trošku vklid. A důležitý zákrok předvedl i Koli. Víc za stavu 1-0, když jsme vedli, fantastický zákrok. Jo, to bylo fantastický. Když vidím to na hřiště, já říkám, to bude jiné na určitě. A on dala fantastický save a no, to bylo samozřejmě taky důležitý. Už jsi zmínil Mojmu, pomůže mu to v přípravě, se netrefil a teď v prvním zápase za Slávy ligovým hned dal gól. No, to je jasný, když jsi útočník, vždycky to je velký pomoc, když dáš gól na první zápas a pak máš ten sítost pro ten další zápasy taky, takže mám radost taky pro chyty. A na závěr poděkujeme fanouškům, zase to stálo za to, stejně jako při generálce dneska, fanoušci skvělí. Já byli skvělí, nevím kolik to byl tady, ale ten atmosfér byl jako vždycky skvělý, takže jo, musíme takový pokračovat a doufám, další zápas přijde taky. To je v Českých Budějovicích, se vrátíš na starý známý místo. No, na druhé doma, no, tak teším se na to a musíme vyhrát taky tam.